První písemná zmínka o obci pochází z roku 1320. Jako městečko jsou zmiňovány už v roce 1349. Leží v jeho západním cípu okresu Kroměříž na úpatí Chřibů. Vítejte v Koryčanech. Ke Koryčanům, které mají v současné době zhruba 2700 obyvatel, dnes patří také části Lískovec, Blišice a Jestřabice. S městem je také spojena celá řada známých jmen. Za všechny jmenujme například Michála Toneta, který zde v roce 1856 založil továrnu na ohýbaný nábytek. Ostatně k Tonetovu odkazu se ještě dostaneme, teď ale zabrousíme o pořádný kus hlouběji do historie. K nejstarším stavbám tady v Koryčanech jednoznačně patří kostel svatého Vavřince, který najdeme přímo tady na náměstí. Zmiňovaný je už v roce 1350. Kostel stojí na náměstí v klasické poloze s oltářem orientovaným na východ. Jeho vývoj je časově dlouhodobý. Dnešní podoba hlavní lodi je z poslední přestavby v letech 1636 a 1697. K dominantám Koryčan, které si rovněž říkají o pozornost, pak patří i vzájemně propojený zámek a zámecký park. Do zámku se sice turisté nedostanou. Park o rozloze cirka 12 hektarů, který je ve vlastnictví obecně prospěšné společnosti Zámecký park, jim to ale plně vynahradí. Zámecký park byl v roce 2015 revitalizován s finanční podporou Státního fondu životního prostředí. Vysázeno zde bylo téměř 16 000 kusů dřevin, byla vybudována broukoviště a zimoviště a ošetřeny byly také trávníky. Zámek, původně tvrz a panské sídlo, si podle nápisů vytesaných na pamětních deskách dali k roku 1661 upravit František Horecký z Horky a jeho manželka Markéta, rozená hraběnka Seréniová. Dnes je tento objekt, který v uplynulých desetiletích sloužil také jako knihovna, sklad textilu či jako střední škola pro kuchaře a číšníky, ve vlastnictví společnosti Zámek Koryčany. Ta by jej v budoucnu chtěla využít pro pacienty s Alzheimerovou chorobou. Místní nazývají zámečkem, ale našla přirovnání i ve slovním spojení spící kráska. Řeč je o obytné vile postavené okolo roku 1904, která se pro rodinu Michála Toneta, vynálezce ohýbaného nábytku, stala reprezentativním sídlem. Doslova dechberoucí je centrální dřevěné tříramené schodiště se zábradlím, na kterém je čitelný Tonetův rukopis. Jsou zde využity dřevěné ohýbané prvky s využitím bukového dřeva, které bylo hlavní surovinou pro výrobu ohýbaného nábytku. Dnes je bohužel tato významná vila v dezolátním a neudržovaném stavu. Zdá se ovšem, že by se mohlo blýskat na lepší časy. Město Koryčany, které je jejím současným vlastníkem, má totiž velký zájem vilu zrekonstruovat a opět jí vdechnout život. Přiznejme si ale, že to bude běh na delší trať. V Koryčanech najdeme i poměrně silnou židovskou stopu. Ostatně židovské osídlení zde existovalo od 16. století. Za návštěvu tak rozhodně stojí i židovský hřbitov, který se nachází přibližně 400 metrů severovýchodně od náměstí na mírném návrší se strmým přístupem z ulice Cihelny. Hřbitov byl založen v první polovině 17. století a najdeme na něm na 230 náhrobků, z nichž nejstarší spadá do konce 17. století. Koryčany jsou pak neodmyslitelně spjaty s hradem Cimburk. Ten byl založen v první třetině 14. století a do dnešní podoby se dochoval v podobě rozsáhlé zříceniny. Od roku 1994 o hradní zříceninu pečuje spolek Polipeje, který vznikl z iniciativy nadšenců a milovníků historie. Důvodem vzniku právě tohoto spolku byla záchrana a statické zajištění hradu, který nyní prochází dlouhodobou a náročnou rekonstrukcí. Prohlídková trasa vede přes pozůstatky hradního paláce a obranných prvků, které se tyčí do výše až 16 metrů. Součástí prohlídky je například i vyhlídka ze Šíjové hradby na hřebeny kopců úchvatného přírodního parku Chřiby. Cimburk je také místem, kde se pravidelně konají nejrůznější kulturní akce a nejrůznější workshopy či workcampy. Koryčany a jejich okolí jsou zkrátka dobře místem, které rozhodně má co nabídnout. A pokud se sem vypravíte v letních měsících, tak vám rozhodně přijde vhod i návštěva místního městského koupaliště. V poklidném areálu na úpatí Chřibů je na ploše asi 12 000 metrů čtverečních k dispozici 50-metrový plavecký bazén, dětské brouzdaliště, beach volejbalové kurty, dětské hřiště a dostatečně velká travnatá plocha pro odpočinek. Tak na viděnou v Koryčanech.